očkování, ale zní se nechodí ven. To se dělá venku. Tak já Belůn. Ano, to je Vánoc, super. A teď nějaké zvířátko. Ano. Maus. Dobře. Jo. Super. Pozadní lavice je nejlepší lavice. To si dáš ty tak. A děti teď máme po angličtině, ale přestavte na mě, tak můžete jít. Pak máme ještě další 2 hodiny a pak máme další 9 hodin. Na další hodinu. Tak, můžete jít. Jupi. Tak, jdeme dál jako jo, a vy můžete jít na druhou vár. Já jdu na základní tak ještě. Tak, můžete jít do ruky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My jsme totálně cool parta, že jo? Promiň, ale my nejsme. Tak. Vyměníte za 100 000 korun. Budeme parta. Vám všem, každé z vás, dám 100 000 korun za to, že budeme parta a postavíme se tam, kde se špíkaný nebo jo, tak dobrá. Domluvíme se. Já nevím, jestli s vámi chci být. Ne, to prostě přijdeš na to. Můžeme jít. Budete koupit můžete. Tak, to bude náš stůl. A zbytek takže tady si dáme, tady dostal zpět. Pokud na vás nic nezbylo, tak se můžu dát třeba tohle, to je takový. To není fér. Já chci taky to s burákovým máslem. Není to jenom nevyzbyt. Pardon, nevyzbyt. Chápu vás. Tak děti můžete jít do třídy, jo? Hodinu o tom, jak je nebezpečná šikana. Šikana je to, že vám někdo hodně ubližuje a vám to nepřijde vtipné, ale mu třeba ano, vybírá vás a tak. Je mezi tím lehká hranice mezi škádlení. Existuje šikana a normální Při a po antibiotikách užívejte Biopron Premium pro podporu péče o vaše střeva. Každý den.